Těpéro vinádhery. Dobrý den, vinádhery. Dnes se podíváme na důležité téma, které souvisí s tím, jak se správně učit. Správně se učit to není nic jednoduchého. Já jsem za čas, co jsem vlastně na vejšce, vytvořil určitý program, který funguje v 99,9% případů a který vám může zaručit, že školu budete krásně zvládat. Představíme si pár bodů, které jsou k tomu nezbytné. První a nejdůležitější věc je myslet optimisticky. Takže, když jdete třeba na zkoušku nebo na maturitu, tak musíte myslet optimisticky a vědět, že to dokážete. To je naprosto stěžejní bod. Takže vy budete prostě do školy a budete vědět, že tu maturitu dáte, jo? A tam vlastně pak funguje taková zvláštní jako věc, že vesmír se jakoby spojí s tou vaší myšlenkou, že to dáte a řekne si, ty vole, on je optimisticky naladěný, tak já mu to nebudu kurvit. A vy tu zkoušku dáte. Takže to je základní bod, být dobře naladěný. Ale s tím samozřejmě souvisí další věc, protože abyste byli dobře naladění, tak potřebujete ještě další věci. A to je udělat si dobře. A teďka nemyslím honění. Udělat si dobře je komplexní program, který musíte dodržet. Takže začíná to už ráno před zkouškou, anebo den před zkouškou, když si budete jako s kamarády užít, ale ne moc, abyste nebyli namrdaný ráno. Před zkouškou uděláte pár základních věcí, takže budete se umýt, abyste byli už ráno svěží, uděláte si něco dobrýho k jídlu, nějakou chálku, pak si pustíte nějaký pěkný film, zkrátka budete dělat, co vás baví. Všechno, co máte rádi, udělejte tenhle den. Protože vesmír pozná, že jste dobře naladění a když jste dobře naladění, tak vesmír nemá proč vám kurvit den. Takže když pozitivně myslíme, jsme dobře naladění tím, že jsme udělali tu proceduru našich oblíbených činností, tak přichází třetí bod. A to je nikdy nenadávat, když se nám to nepodaří. Protože kdyby jsme nadávali, tak nastaneme vesmír, že jsme takový prostě sráči, který si ničeho nevážejí. Protože vesmír nám jen dal další zkoušku. Když to nedáte na poprvé, dáte to pravděpodobně na podruhý. A když to nedáte na potřetí, tak vás vesmír jako zkouší už docela hodně, ale nesmíte být furt nasraný. Tak kdybyste byli nasraný, tak nasrate vesmír a pak jste nasraný oba dva a to je prostě vždycky v hajzlu. No, ještě předtím, ale než samotnou zkoušku půjdete, je důležitý se na to trochu kouknout. To je asi nejhorší bod z tady toho všeho. Ono myslet pozitivně není tak těžký, udělat si dobře taky není tak těžký. Nebejt nasranej na ostatní, to už je trochu těžký, ale dá se to přežít. Ale trochu na to kouknout, to je to stěžejní. A tam musíte vydržet a opravdu to dodržet. Protože když to neuděláte, tak byste byli stejně v prdeli, jako kdybyste se učili, ale nemysleli pozitivně. Takže důležitá věc, je dobrý se naučit. Ale ne moc, nemusíte to přehánět, jo. Já mám spoustu zážitků, když jsme to opravdu tomu moc nedali, ale fakt jsme mysleli pozitivně a ten vesmír nám to dal, no. Takže to všechno funguje, ale důležité je se aspoň trochu na to podívat. Když se na to kouknete málo, ale budete pozitivně myslet, uděláte si dobře, nebudete nasraný na ostatní, není tady žádný problém, prostě to dáte. Vesmír vás miluje, no a vy milujete vesmír. No, takže tohle byly takový základní body, které budete potřebovat v tom, abyste dosáhli úspěchu. Já vám radím, říďte se podle toho, protože vesmír se s váma nebude srát. A musíte si ho ochočit jako malou, musíte s ním být kamarádi. To bylo všechno. Já doufám, že budete se řídit podle tady těch rad a když tak dejte nějakou zpětnou vazbu, jak to fungovalo. Ale funguje to naprosto úžasně. Adame, děláš si dobře a dodržuješ tady těch 5 rad? Ano, dělám si velice rád, velice dobře. Takže vesmír funguje. Ano, vesmír je boží.